OK, takže čus lidi, vítám vás u nového videa a dneska to bude další kvíz, kde dneska bych se podíval na národnostní jednotlivých ikon. První je tu Michael Essien, který myslím, že to je Bčko, pokud jsem si jistý. Ano. Ryan Giggs, ten myslím, že reprezentoval Wales. Ano. Druhá odpověď správná. Ruud Gullit, který reprezentoval Nizozemsko, takže Bčko. Jeden ze skvělých hráčů. Claude Makélélé. Já si myslím, že Makélélé byl Francouz. Ano. Takže dobře. Pavel Nedvěd, tady asi samozřejmě všichni čeští fanoušci musí vědět, že Pavel Nedvěd je Čech. Ano. Frank Rijkaard byl Nizozemec. Myslím, že uvidíme, jestli tady bude nějaká chybička. Možná, že mi něco nedojde, protože někdy se prostě spletu. A tady myslím, že by to měl být Paul Scholes. Bčko. Anglie. Ano. Paco Buja. Tak tady si vůbec nejsem jistý. Ale zkusíme Cčko. Je to Španěl. Clarence Seedorf byl Nizozemec. Tak jeden ze skvělých hráčů Nizozemska. Už jich tady pár bylo. Další. Je tu Park Ji-sung. Tak tyjo, to si nejsem vůbec jistý. Zkusíme C. Tak teďka nevím, jak se zatím držím, ale Stankovič. Srb. A další správná odpověď. Tak teďka jako štěstí na naší straně. A myslím, že Roy Keane byl Ir. Takže C. Ano. Jako zatím vše dobře. A divím se. Zamorano. Zkusíme Uruguayec. Něco mě to říká. Ne. Je z Chile. Bohužel. První chyba je na světě. A tady už to vypadá, že to bude těžší. Zkusíme C. Ne. Tak byl to Turek. Nakonec. Ole Gunnar Solskjær je to Bčko, je to Nor. Jeden asi z hráčů, které Manchester United určitě nemá rád, hlavně kvůli jeho trenérské kariéře. B, teda A. Tady jsem začal jako nad tím hodně přemýšlet, naštěstí dobře. Bergkamp byl, myslím, že C. Nizozemec. Ano. To musím vědět, protože samozřejmě arsenalský fanoušek. Ivanovič byl Srb, myslím. Ano. Tak jeden ze skvělých hráčů. Sokrates byl Brazilčan. Myslím, že tohle je dres Fiorentiny, pokud si nejsem jistý. Teda pokud si jsem jistý. Berbatov byl Bulhar, takže Ačko. Asi jeden z jejich nejlepších hráčů, řekl bych, že i nejlepší hráč, který kdy fotbal hrál. Jari Litmanen byl Finn. C. Ano. Uvidíme, jak jsem na tom. Určitě mi dolů do komentářů můžete napsat, jak jste skončili vy. A myslím, že tady je to Ačko. Ne, on je vlastně... Ježíš, to mě vůbec, mě to nedošlo. Tady je to Bčko, ale ten Drogba, mě to nedošlo, on je vlastně... No nic. No nic, nedá se. Seedou Keita. Zkusíme B. Ne. To je Valika Mali, myslím. Tyjo.
vidíč byl Srb. Tady doufejme, že mě to nezmátne. Ano, nemaje vidíč. Jako, očekával jsem od sebe asi něco víc. Gianfranco Zola, to je Bčko Ital. Ano. Cordoba je, myslím, že to bude Ačko. Ano, Kolumbiec. Jméno mi zní jako Island. Fyodor Gudjonsson. Jako některé hráče vůbec neznám. Nistelrooy. To je asi Nizozemec. Já si nejsem jistý, ale jo, Nistelrooy, to je velice, a Laudrup je Bčko Dan. Tyjo, Dan, vidím, zajímalo by mě, kolik nakonec budu mít špatných odpovědí, a tady je to Ačko Němec, skvělý hráč, jeden z nejlepších ve své zemi. Hadži je, to bude Bčko, Rumunsko, ano. Cantona je Francouz, ani ne Španěl, ani ne Portugalec. Takže tak, Recoba, zkusíme Argentinec? Ne, byl to Uruguayec. Některé jména jsou opravdu pro mě neznámé. Ashley Cole je Cčko, hlavně kvůli mému věku, protože samozřejmě některé hráče jsem nikdy neviděl hrát ani to. A Tomáše Rosického, kdybychom nevěděli, že je to Ačko. Je to jeden z mých oblíbených hráčů a hráč, který mě přiměl k tomu fandit Arsenalu spolu s Thierrym Henrym, který, to je něco neskutečného. Zkusíme Senegal, Cčko? Ne. Tak nevadí. Tady Vincent Kompany, skvělý hráč, tady je to Belgie, Ačko. Opravdu, vždycky si vzpomenu u Vincenta Kompanyho jeho gol z dálky. To bylo něco neskutečného. Anelka. Zkusíme Ačko? Ne, byl to Francouz. Už tady jako tipuju občas. Damiel Duff? Tak to vůbec nevím. Zkusíme Wales? Ačko? Ne. Tak byl to Ir. A poslední Van Persie. Nizozemec. Taky jeden ze skvělých hráčů. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte to a určitě mi dolů do komentářů můžete napsat, jak jste skončili vy. Čau.